Co nám řekneš ty na bare? To byly moje chipsy. Ajaj. Hásky, to je krásné plemeno. Čaute lidi. Čau lidi. Tady je Kita LP a 3 na bar.cz. Jo. A dneska tady máme další challenge. Challenges. Mentosky. Mentos a Coca-Cola. Coca-Cola. Takže jdeme rovnou na challenge, žádné zdržování. Jo. Akorát, že si musíme... No, uděláme, jak to vypočteme, jak to bude za štěrka. Já jsem nikdy neměl Mentos a kolu, takže to bude... Jo, teďka to jednou koupil. Chtěl to zkusit na zahradě. A dal tam 2 mentosky a musím říct. Dobré. Je dobrá. Já jsem do toho! To nevadí. Dejme Mentos. Dobře, ale... Chlazené kovče. Kde jsou ty Mentosky? Tak, ale ty musíš být na videu, víš? Já jsem na videu. Ty kokso, musíš být na videu. Já nejsem. Jsi kokší. No to má. No jasně. Kolik si jich dáme? 2? 4, 3 a potom ještě si dáme. Dej mi 3. Já začnu. A potom ty. Oba naraz, ne? To chápu. Tak, protože mi řekl jménem, musíme znovu. Žádný efektiv? To je nějaké debilí to, podrž to. A jak to, že jsi říkal, že mu to stačilo? Vůbec nic. Nějaké pošahání. Fail. A jo, šumí to. Máš toho tam víc? Bude sranda. Čus. Tak. Musíš nějaký efektiv udělat. Musíš nežblinkat v té puse, víš? Pus. Nic, že ne? Je to pošahané. Pijeme challenge. No, takže vidíte, že s takovou Coca-Colou A kde jsou ty mentosky? Já jsem na to mám chvilku. a to bude reklama. To je jedno. A s mentoskama extra jde to na nic. Takže prostě fail challenge. A... Okejte, jo? Odejdu, jo? To je chytrý. Dobře, takže čau lidi. Řekni něco. Já, co jsem já? Ne, kde jsem tam? A u dalšího challenge. Čau.